Vážení přátelé, vědy a umění. No, tak. Ale tak teďka no, už se toho trošku... Ty máš modrý teď na... Já mám modrý, ale Petr už vypadá, že to má takové... Já už se toho míň bojím. Jako mučově pivní už skoro. Já teda pořád ještě, ale už je to světlejší. Ale je to, i, je to i chladnější. Check the oil level of the drive housing. Don't forget to check that the cap nut of the draining port is properly tightened. The bent tube and funnel makes it easier to fill up the drive housing. Chviličku to bude trvat, takže jsem rád, že zvolila takovou pohodlnou pozici. A chviličku budeme přivádět molekuly do excitovaného, do vzrušeného stavu. Nabijíme světelnou energií, tak jako se nabíjí akumulátor energií elektrickou. Tak a poprosím asistentku, jestli by odstoupila. A máme vyfocený její stín. Aha, věda. Zkusíme ještě tenhle. Vidíte, že její pohyby se zrychlují, dostává se do vyšších vibračních stavů, ale nestačí to na to, aby se vazba roztrhla. Vzbuditý do vyšších vibračních hladin, vidíme po počátečním zatřepetání, dochází k disociaci molekuly chloru a vznikají dva reaktivní radikály, které mají volnou vakanci. Je také mnoho enzymů, které dokážou tyto dálnice štípat, můžou z nich dělat odbočky a konstruovat z nich útvary, které umožňují přepravu objektů. Dochází k jejich rozpadu a k opětnému vzniku. O takovýchto dálnicích mohou cestovat mikrozomy. My do nanosvěta můžeme pronikat pomocí dokonalých přístrojů, pomocí mikroskopů atomárních sil. Paráda. A já musím ještě kousek dál, protože kábel mám krátký. Počkejte. Je úžasné. Pane kolego, můžu říct, že před 100 lety fyzik česko-amerického původu John Zelený pomocí podobného diluviálního zařízení ukázal, že je možné přesvědčit hladinu vody, která vytékala z drobných kapilár k tomu, aby vytvářela drobné. Musíme se to vysvětlit, lidsky vysvětlit. Co to myslím? A je to tak? Naši studenti, já myslím, že by to ocenili víc než přednášky. To si myslím taky. Jenomže jak jim to tam dostat, studenti to neumějí. Možná, že bychom se to mohli naučit.
Víte co, asi jim pustím na přednášce video. Tohle. To je výborný nápad.